Ještě než začneme tohle video, chtěl bych ti představit portál Car Vertical, díky kterému zjistíš spoustu užitečných informací o svém autě, o autě od tvého známého, anebo o autě, na které se chceš podívat. Je to nejvíc easy, vemeš vinko daného auta, zadáš ho do Car Verticalu a vyskočí spousta užitečných informací, jako je například počet najetých kilometrů, jestli auto náhodou není kradené, anebo jestli bylo bourané. Pokud ano, ukáže ti to taky modýlek auta, na kterém uvidíš, jaké části auta byly bourané a předpokládanou cenu, za kterou auto bylo opravováno nebo kolik stála daná oprava. Kromě toho zjistíš i kompletní evidenci vozidla, to znamená, kdy bylo kde registrováno, kde bylo vyrobeno, kolikrát bylo přepisováno a spoustu dalších informací. Car Vertical neověřuje auto jenom lokálně, ale ověřuje ho ve spoustě zemí, takže těch informací se můžeš dozvědět opravdu spousty. Navíc je tam spousta tipů a rad k danému vozidlu, které si prověřuješ, na co si máš dát pozor, co si hlídat, co se nejvíc kazí. Pokud má Car Vertical přístup k fotkám, tak ti ukáže, jak vypadalo třeba při nějaké škodné události, anebo jak vypadalo před XY lety, než se vůbec dostalo k tobě. Takže pokud chceš, v popisku tohoto videa najdeš link na slevový kód na Car Vertical a můžeš si vyzkoušet Car Vertical i ty. Oficiálně u prvního dílu z naší E36, kterou budeme kompletně stavět, budeme ji dneska vybírat, pojedeme ji kupovat, jednomu z vás ji dáme. Ten projekt celý se bude jmenovat Izumi, to auto bude mít jméno Izumi, určitě si řekneme proč, ale má to samozřejmě trošičku i spjatost s japonskou kulturou, ale proto tady dneska nejsme. Bude to celé dávat smysl. Uvidíte potom, až budeme pomaličku auto stavět celé, tak pochopíte, proč jsme dali zrovna japonský název. Ale kvůli tomu tady dneska nejsme. Dneska jsme tady proto, aby jsme si řekli, kde nakupuju auta, podle čeho se řídím, jak je hledám, nějaké jakoby procesy, které používám na to, když chci koupit auto. Úplně první je, vždycky vytipuju pár nějakých portálů, na které se chci dívat, kde třeba těch aut je hodně. My si děláme na 36. Takže určitě, protože 36 mají převážně mladší lidi, tak určitě pojede Marketplace, ten v dnešní době funguje skvěle, protože si tam vlastně nastavíte tady svoji lokaci, kterou chcete, nastavíte si tam nějaký kruh kolem toho, v jakém chcete vyhledávat. A samozřejmě, že si v tuhle chvíli nastavili Polsko, protože je to pro nás nejdostupnější. A těch aut je tam určitě hodně, protože 36, 46 jsou teďka dost populární. V Polsku jedou hodně drifty a tím pádem jich tam bude hodně. Za rozumné peníze. V Německu třeba budou krásné 36, budou za úplně jiné peníze a my hledáme něco do 100-110 tisíc korun, aby jsme se vešli do toho budgetu, kterého potřebujeme. Jinak ta stavba, jak jsem vlastně v prvním díle říkal, máme takový nějaký psychický strop okolo 250 000 korun, což se zdá jako hodně peněz. A když potom uvidíte celou tu stavbu a uvidíte, co tam všechno dáváme, tak ve své podstatě jsou to základní věci k tomu, aby měl člověk funkčního driftáka. Ale o tom zase v nějakém dalším videu. Takže určitě budeme používat Marketplace, nastavíme si tam nějaký ten polokruh nebo kruh těch kilometrů. Co je dobré? Je dobré si vždycky v té země, ve které hledáš, najít různé takové ty bazary. To znamená třeba, jak je u nás E36 bazar nebo Tuning bazar a i v tomto přímo hledat, protože kolikrát tam najdeš spoustu zajímavých věcí a upřímně jsme tam ulovili i spoustu různých jakoby věcí v těch různých skupinách a tady těch věcech. První takový portál je OLX, je to takový polský bazoš, dejme tomu. Potom, co ještě je docela fajn, tak je otomoto.pl, který funguje vyloženě na auta. Upřímně poslední dobou mi přišlo, že se tam ztrácí hodně jakoby driftové a stencové auta. Pořád tam něco je a není všecko vždycky i OLX, i Otomoto. Takže určitě se dá i tady na tom. A potom si můžeme dát třeba ještě mobile.de, to je taková úplně klasika. To jsou portály, na které hledám nejčastěji. Stejně si myslím, že jako nejvíc najdem třeba na tom marketplaceu. Ale těch portálů je samozřejmě spousta, my jsme na to točili celou sérii. Jmenuje se to, kde hledám auta, úplně jednoduše. A v každém videu si procházíme zhruba 4-5 portálů z celé Evropy, z celého světa, na kterých se dají hledat auta, takové ty, které hledáme my. V neposlední řadě použijem i český bazoš.cz, na kterém se podíváme, jestli náhodou není něco tady v okolí.
a plus asi jedno z prvních aut, na které se pojedeme podívat, bude 36 od Maugla, protože si koupil nějakou a nakonec ji prodává kvůli fialovému. Takže na tu se pojedeme určitě podívat, myslím si, že ještě dneska. A uvidíme. Možná vezmeme rovnou jí, protože je to za přívětivou cenu. Je to kupečko, to hledáme. To je zase důležitá věc, vždycky si říct, co hledáš. My hledáme 328 nebo 325 kupečko. Samozřejmě 2,5 tam byla standardně, 2,8 se tam swapuje ze 46. Já bych úplně nejradši, kdybychom sehnali M50B25, tak jak bylo v Drift projektu, a postavili vyloženě auto, které jsme stavili do Drift projektu, akorát prostě mnohem líp. Jedno z prvních, co jsme tady našli, je to 36 s 3 litrem teda, čeho se trošičku bojím, protože tam je trošku problém s olejem, je to M54, takže je to 100% swap, ale vypadá hezky. Jenže já bych chtěl, aby jsme koupili nejlépe sériový pekač a celý ho přestavili, aby to fakt tam šla vidět ta proměna a všechno okolo. Takže tohle není špatné, ale necháme to zatím v záloze tady. 36 2,8 v Krakově, která vypadá celkem dobře. Máme se, co tu má, swap, jasné. OK, to si tady necháme, dáme si to tady. Potom tu máme tohle kupáčko, je to 2,5. Ups, jo, aha, to je automat. Tak to je konec. To je vždycky největší dojeb, když najdeš, kam ho hledáš a najdeš úplně pěkný kousek, opět si řekneš, tyhle, to vypadá fakt hezky. Zapneš ten interiér a tam je automat. Takže tím to pro nás hasne. I kdyby to byl manuál, tak upřímně bych ho to asi nešel, protože je to fakt hezké, vypadá to pěkně. Což je škoda. Takže to zavírám rovnou. Tady máme 325 kupečko. Už tam je hydra, sedačky. Chtěl bych to ideálně originál. Jo, původně 2 litr taky. Swap proběhl před rokem. 110 000. OK. Dáme si to sem. Tady máme něco z Frýdku místku. Porezla, OK, to nevadí. Která 36 není porezla? O, jak dvě, jaký má tapec, ale kámo, tady nahoře. Stropnici. OK. 110 000. Dobře, dáme si tady bokem. Modrá sedan. 85 000. OK, cena dobrá, ale je to sedan. Nechce se mi úplně do sedanu. Chtěl bych kupečko, už protože na to jde koupit spousta bodykitu a spousta věcí. A je tu už hydra, což je pro nás nežadoucí. Tohle už je na felonech. Svody, volant, hydra. Zase už je to dělané, to auto, raidové podložky. A třeba se můžeme pojít, to je 3,2,3. 75, OK. A ještě se o ceně dá jednat. Což samozřejmě není úplně špatné, protože relativně koupíš a jezdíš. Ale je to 2,3. Takže kdo ví, jak to pojede. Ale je možné, že v té 36 to bude fungovat líp. Nemám s tím zkušenost. Stan ideální. Dobré. Zajebíste. Ale tohle je v nějakém saloně, kámo. By se asi divili, kdyby potom viděli, co se s tím autem stalo. Ne, to je škoda. To je škoda. Byť ta cena je dobrá. Jo, to vychází nějakých 100-105 tisíc korun. Husté. Car Vertical tady přímo na Automoto je i partner. Takže si to můžeš tady přímo rozkliknout a vyhodit si report. Tady máme co? To máme 325 za 25 000 zlotých. Kupátko, OK. Vypadá hezky. Je dobré si to vždycky proklikat celé ten inzerát a podívat se na všechny věci, protože z toho poznáš i spoustu věcí. Jo, tady je klasicky pohnilá, OK, my budeme dát felony, tak to asi nebudeme řešit. Střecha trošičku ohloupaná, automat. Škoda. Samozřejmě by se to dalo předělat na manuál a tak dále, ale s tím je moc práce zbytečně. Jako další tady máme, tato mě upřímně docela baví, protože je to za 8 000 zlotých, je to 2,5 M50B25 a je to pelech, což nám samozřejmě nevadí úplně, akorát si pamatuju, kde to je. To je taky důležité, protože kolikrát ty hezké auta už nejsou úplně u hranic, což je logické, to je docela daleko, ale cena je dobrá. Tak jako další tady máme Grus M50B25. To je taky kupátko za 9000 zlotých. M50B25 bez vanos. Takže tady máme další auto do hry. Já to vždycky takhle jakoby rozhážu a dávám si už na levou stranu ty, co si chci nechat. Další tu máme, pozor, E36 2,5 Exclusive Edition. Čím je exkluzivní, že má černý blatník?
Asi jo. Myslím, že to už do něho někdo opřel. Ale je to zase sedan, no. Ale 3-2-3. No ale každopádně takhle si to vyfiltruješ. Projdeš si to všecko, odhážeš si co chceš, protože vždycky, radši si vždycky otvírám všecko v pravém okně. A tam toho mám 30, ale vím, že z těch 30 mi stejně zůstane třeba 8. To jsme si udělali, máme tu nějaké svoje žhavé koně. Takže prošli jsme si OLX, Otomoto, Marketplace a Bazoš. Našli jsme si tady tohle. Je pravda, že těch 2,5 už moc není v dnešní době. A když jsou hezké, tak jsou za nesmysl. Když jsou to paštiky, tak jsou za relativně dobré peníze, ale jsou to paštiky. Takže tady tam musí udělat potom spoustu věcí. Ale máme tady teda vybrané. Takže můžeme si ze zvědavosti zjistit vinka od některých. Takže první auto tady máme 36 z Fritku místku, tak si ji tam hodíme teďka. Hodili jsme si tam SPZ, protože nevíme vin, což je super, že tam můžete dát buď SPZ nebo vinko. Proč potřebujete přehled vozidla koupy auta? Pokračovat. Tak, získat přehled. A jdem na to. Jsem zvědav, co z toho vyleze. Samozřejmě, kupujeme pekač, takže nebudem to dělat primárně kvůli tomu, že chceme najít to, jestli to auto je bourané nebo není. Samozřejmě víme, že asi bourané bude, ale spíš nás zajímá ta historie a spíš tenhle díl je o tom si ukázat návod k tomu, jak postupovat při koupi auta, protože když měl teďka obět těch 5-36, co mám vybraných, tak, nebo to je jedno 36, 46, 92, to je úplně jedno. Tady u mě všechny obě, tak mě to stojí extrémně moc času. Musím dávat na názor jenom prodávajícího, což podle mě není úplně relevantní, protože on vám může říct úplně cokoliv. A druhá věc je, spousta prodávajících ani neví, co s tím autem třeba bylo v historii. Navíc je to skvělý argument k tomu, pokud třeba mělo to nějakou nehodu menší a já jsem s tím v pohodě, tak mám argument na to jednat nějak o ceně. Samozřejmě každý chceme nějakým způsobem ušetřit a pokud zjistíme, že tam jsou nějaké vady, nějaké věci, tak Car Vertical je skvělý argument o tom, OK, líbí se mi to, sedám do auta, investuju ten čas, investuju ty peníze do benzínu a do těch věcí, jedu tam, vím, že tam mám nějaký prostor na to, že s tím autem něco je, já jsem s tím v pohodě, ale můžu díky tomu třeba upravit tu cenu, což je super. Car Vertical funguje tak, že prochází prostě miliardy databází, nejenom samozřejmě v České republice, ale po spousty zemí, máme tam všechny vypsané, a ukazuje spoustu užitečných informací, jako jsou nehody, počet najetých kilometrů, výbavy toho auta, na co si dát pozor u toho auta, kolikrát jsou tam i fotky, třeba pokud auto bylo bourané nebo cokoliv, tak tam vidíte ty fotky té nehody. Je tam to, jestli auto bylo kradené, jestli nebylo jako taxík. Takže tohle všechno Car Vertical ukáže. A tak, máme získat přehled. Tak, tady to můžeme vidět. Je tady počet najetých kilometrů, krádež, nehody. Vidíme už nahoře, že to je v pohodě. Vždycky mě znervozní, když dole, když teda nahoře už je jakoby oranžová ikonka, to znamená, že tam je něco špatně. Tady můžeme vidět, kdy to bylo registrováno. Kontrola odcizení, počet najetých kilometrů. Je tam nějakých 225 tisíc, OK. Jsem tam to háže i tip, kolik by to mělo mít teďka reálně. Tady vidíme všechny země, které to kontrolovalo. Skrze poškození, Rakousko, Nizozemsko, Belgie, Slovensko, Litva, blablabla, úplně miliarda jich tam je, takže ve všech těch to kontrolovalo. Specifikace toho auta, vidíme, že to je 2,5 papírově, BMW, sedan, to je sedan, to jsou Fritku, aha, vidíš, to jsem si nevšiml ani. Sedan, manuální a potom jsou tu nějaké typy, na co si dát pozor, což je super, protože když jedeš na to dané auto, tak Car Vertical ti i ukáže u toho daného modelu, jaké tam jsou třeba problematické věci, což je za mě cool, protože je dobré si to třeba vypsat, nebo si otevřít ten přehled a zkontrolovat si to podle toho. To znamená, tady máme zkontrolujete stav pneumatik, to je jasné, poškození hlavového těsnění, to můžeš zkontrolovat samozřejmě jenom tím, že zjistíš, že si to tlakuje, do motoru nikdy nevidíš, to je prostě marné. Zkontrolujte barvu kouře z výfuku, zkontrolujte brzdy, zkontrolujte stav karoserie, zkontrolovat interiér, jak na to. Máš tady vždycky ten tip, jo? Tady máš zápach, pedály, nástroje ovládání sedadla. Takže vlastně napíšou ti tam všechny typy, které bys měl zkontrolovat. Podívejte se na sklo, zkontrolujte známky špatných dorazů od pružení. Vždycky se může rozkliknout a tam vidíš úplně všechno. Tohle jsme přehlídli, že je sedan, což mě trošičku mrzí, takže se jdeme ještě podívat dál. Takže máme tady hotový přehled, zase podle SPZ-ky, aby jsme nemuseli volat. Tak. Jdeme na to. Zase máme počet najetých kilometrů, krádež a nehody.
Můžeme tu vidět kompletní soupisku, to znamená, kdy to bylo kontrolováno v Česku, kontrolováno, všechno je kontrolováno. Sem tam bývá i vlastně přepis, dovoz, jaké to je země a tak dále. Takže třeba vidíš tam, že to auto je z Německa, že bylo v Německu 3 roky, potom bylo v Itálii, potom bylo v Polsku, potom bylo v Česku, takže třeba takový cestovatel. Kontrola odcizení, tady je to všechno v pohodě, počet na těch kilometrů 226, 576. Tady je odhadovaný počet na těch kilometrů, by měl být 232. OK. Což je docela málo vlastně na tak staré auto, mi přijde. A tady vidíme, počkej. Kde ho máme? Tady. Ano, jo. Tady to dokonce majitel píše, původně papír B320, momentálně M50 B25. Swap proběhl před rokem a půl. A tady můžeme na Car Verticalu vidět, že samozřejmě to tak je. Řada 320i, benzín, kupé, manuální, Evropa. Takže tady vidíme, že majitel nám nelže. Já třeba kolikrát i volám těm majitelům a už jenom podle toho, jak se s toho baví a jak se k tobě chovají, tak poznáš, kolikrát o jaký prostě ten kup jde. Upřímně pro mě ideální kupec je člověk, když se budeme bavit třeba o té 36, jo? Tak je to pro mě člověk, který to auto měl deal, neměl ho prostě 14 dní napsané na sebe, to znamená, vím, že ho má deal, jezdil s ním, nemusely by tam být žádné závady, ví o tom autě dost, není to kšeftař. Pokud uvidíme, že to má prostě týden to auto, tak logicky je to kšeftař, anebo je tam něco špatně. Prostě tak to je zákon. Proč by si kupoval něco a za týden to hned prodával? A dávám hodně i na tu komunikaci s tím prodejcem. Takže prošli jsme si tyhle dvě auta. Ještě si projdeme to Mauglové, protože na to se chci dneska podívat jako první. Takže máme tady Mauglové kupečko, které si koupil na zimu, nakonec ho prodává. On ho dával na net, tuším za 80 nebo něco takového. A říkal, že nám ho dá za 65, což si mega cením, protože nám to pomůže v tom, že ta cena je fakt nízká. Uvidíme samozřejmě na stavu. Já jsem to auto ještě neviděl. Pomůže nám to v tom, že můžeme do toho auta dát potom víc peněz, protože kdyby jsme koupili dražší auto, tak tam můžeme dát méně peněz do něho. Takhle do něho budeme moct dát víc doplňků, víc věcí. Mauglo mi poslal vinko, takže tady jsem to prověřil podle vinka. Ten přelev vám asi platí jeden měsíc a pokud chcete, tak tady v popisku videa je slevový kód, který můžete použít. Je tam 20% sleva, tuším. Můžete si ověřit svoje auto nebo svoje budoucí auto se slevou. Což je super. Takže, není kradené, není tam nehoda, víc nám to neukázalo u tohle auta. OK. Kontrola odcizení. Aha, podívejte. Všimli jsme si toho, že přehled není tak informativní jako obvykle. Může to mít dva důvody. Protože sem tam se stane, že tam nejsou všechny ty informace. Při zadání VIN-kodu jste udělali překlep, pečlivě ho zkontrolujte. Výrobce nebo další zdroje neposkytli dostatek údajů. Dobrou zprávou je, že vás tento přehled nic nestál. OK, tak to je cool. Za peníze, které jste zaplatili, vám přineseme další kredit. Můžete ji použít ke kontrole dalšího kódu. Což je super přístup za mě od Car Verticalu, protože pokud vám to teda neukázalo tolik informací, které mělo, tak jsou tak féroví, že vám vrátí cash zpátky v kreditu a můžete si obřít další auto. OK, takže kontrola odcizených vozidel, počet na těch kilometrů nevidíme ho tady, poškození 100% ho má, ale není tady napsané, protože ho měl Mauglo, jezdil s ním jako winterpackač, takže kdo ví, jak to dopadlo. A je tady jenom specifikace, ale je to 2 litr papírově a nevím, jestli Mauglo ví, že to není 2,5. To se dozvíme. Každopádně i to je skvělý argument, že vidíš, že to je swap a Mauglo mi o tom nic neřekl, protože to asi nevěděl. Takže se ho na to potom zeptáme, jak tam večer pojedeme. Tohle je v kostce asi tak nějak pár mých tipů a rad o tom, jak si vybírám auta já. Můžeme si to ještě zhrnout, to znamená, otevřu si své oblíbené portály, rozklikám si ty okna, nechám si je všechny na pravé straně, otevřu si Car Vertical, projdu si nejdřív ty inzeráty, které se mi líbí, z 30 inzerátů to bude třeba 10, těch 10 vemu, projdu si je ještě tak, abych se podíval, OK, tenhle mi stojí za toho dát na Car Vertical, tomuhle zkusím zavolat, zkusím se dát vinko, hodím se to do Car Verticalu, tam uvidím další informace, tím se mi to síto ještě zmenší, to znamená z 10 aut jsme třeba na 4 a z těch 4 už jsem schopný si vybrat
nějakého favorita, na kterého pojedu třeba první, nebo uvidím, jak je mi ten majitel sympatický, jak se chová, jestli posílá fotky, jakou k tomu dodá on historii a tak dále a tak dále. Hodně je to i o té komunikaci. Zkuste postupovat vždycky tady tím systémem, to znamená, vyberte si auta, profiltrujte si je, hoďte si je do CarVerticalu, zavolejte tam, zjistěte si víc fotek, víc informací, podívejte se, jak komunikuje ten člověk, přijďte na místo, zkontrolujte si všechny věci a projděte si typy na CarVerticalu, rozklikněte si je a klidně se nestýďte, nebo si to napište na papír a nebo si to oškrtávejte, co jste prošli, co jste neprošli. Určitě je třeba zkontrolovat přesně i jestli to někde nechčí olej z převodovky, z motoru, zkusit si to zvednout, zvedat si body u těch starších aut, většinou bývají dost kritické, potom při projetí zkusit, jestli něco nemlátí, jak funguje řízení, jak funguje brzdy, jak řadí převodovka, jak je na tom spojka, protože kolikrát lidi na to kašlou, podívat se na výměnu oleje a spoustu dalších věcí, které je důležité si projít. My vám to všechno vypíšeme i do komentáře pod tohle video, takový souhrn toho, jak to celé dělat. Teďka bych asi zavolal Mauglovi, dovolil bych se s ním na čas a zajedem se podívat na první tenhle pekáč. Jo, čau. Ahoj. Jdu se si na tu bundu, kamo. Aby jsme byli jak teplý tatři. Že máme prostě zhárem stejnou bundu. Abyste to nevěděli. Jo, možná už dokonce ještě je špinavá. Já si myslím, že jo. No, to není podstatné, každopádně jsme teďka na... Počkej. No. Jsme teďka na cestě k Mauglimu do garáže. Já jsem sám zvědavý, jestli ví vůbec, že to je Schwab, to auto. Ale nabízí nám to za dobré peníze, to si za chvilku řekneme. Uvidíme, v jakém stavu to bude, no. Jakože... Upřímně jsem rád, že to je od Maugla, protože si myslím, že Maugla by nám neprodal žádnou jako úplně totální paštíku. No, jaký úplně pálek. A my jsme si říkali, jestli do toho projektu koupit nějakou lásku, protože jsme nejdřív uvažovali, že koupíme nějaké auto prostě okolo třeba 100 000, ale... A to se mi mě nelíbilo. Ale mě taky ne, protože prostě, kdyby jsme dotáhli pěkné kupečko a měli ho prostě rozdrbat, tak je to fakt škoda. Každopádně uvidíme, v jakém je tohle stavu. Mauglo říkal, že motorově je to super. Kastle by taky měla být OK. Já si myslím, že tam určitě nějaká koroza, tady ty věci budou. Určitě. Ale tak s tím se hod musí počítat. Jde to hlavně na drifťáka, takže to stejně celé vykucháme a bude se to celé kompletně dělat. Ale uvidíme, jestli to vememe vůbec. Uvidíme, co z toho vyleze. Za ty peníze jsme fakt nic podobného nenašli v takové ani cenu. V Polsku. V sedanu, ale ne v kupečku. A my jsme chtěli... No ani ten sedan jako pořádně za normální peníze nebyl. Už byli je tam celkem problém. Byly tam prostě otloukánky, no spíš. No. Já upřímně jako, že Mauglo by si řekl, že má 36 na prodej. Víš jak, já jsem to hodil do toho, že to je Schwab. Což nám ve své podstatě je asi jedno úplně. Takže měl to být 2 litr, je to 2,5, to znamená to, co jsme začínali vlastně v drift projektu, akorát level up, je to kupečko, což je styl. Na kupečku je hlavně spousta dílů, bodykitových a tady těch věcí. To jo. Na sedana je to trošku horší a i proto jsme zvolili kupečko, protože chcem to fakt vymazlit i zvenku. Nebude to prostě nějaký punk projekt, že tam se náhaže levná hydra blablabla, ale fakt se to udělá úplně komplexně celé. Ve své podstatě potom, když ten výherce to ještě vyrámuje, tak potom má jako už ultimátní drifťák. Mm-hmm. Takže si myslím, že to bude stát za to. No, každopádně uvidíme, ty jsme před Ostravou a za chvíli jsme u Maugla na garáži a podíváme se na to, v jakém to je stavu. Hej, počkej, Jemko, když jsme u toho, tak tohle má najít kolik? 600... 524. 524 a máš to někde techničák? No, mám malý. Nebo z prdele zadám do CarVerticalu, ať se tady nenudíme. A vy to máte od začátku, to auto? Ne, mám, ale koupili jsme to od toho majitele, nebo od druhého. Ale... Ukáž. Takže, 24. Od kdy to máte? My? No. Asi rok, přesně rok. Nevím. Aha, tak to jo. Teď někdo to naboural v roce 2014. Okej. Potom to jiná naboural v roce 2015. Okej. Na jezdě kolik jsi říkal? 524. Aha, tak to sedí. Teďka je tady v evidenci 520. Tak první crash byl... Napředek. Přední mřížka, nárazník, světlomet, nárazník vlevo vepředu taky a komplet. Světlomet. Pět až 10 tisíc, to není tak hrozné. Oj! Tady už je to hezčí. 2015,
vpravo předu narazník, vpravo předu světlomet, vpravo přední dveře. Je to úplně dotukal na pravou stranu. Vlevo předu narazník, vlevo předu světlomet, vlevo přední dveře. Oprava 20 až 40 tisíc. To už je trošku horší. A jeden pohlavní. Nevadí. No to je všechno, jsme se dozvěděli, každopádně to bourané. Ale které auto v dnešní době není bourané? A tam je ta láska, dívej. Tady ta? Už se na nás směje. Počkej, už tam vidím, že tam je díra. Oj. Oj. Oj, oj, oj. A taká něžná. Zdáš? To mi zima, to pijte? Fes? Jste všichni projeli celý projedu auto? Banda. No, ahoj. No. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Šest. Zdár. Co to tady máš za výhry? Za trofejky. To je od kamoše, co je na výškově vyhrál. Na sprintech. Aha. Celkem vole. To není úplně malý šneček. Celkem velké, vole, no. To je velký šneček. Je to GT30, no. A on ti, to ti poradil on přímo? Jo. A to je jakoby čínské turbo přeskladané, že? Jo. Puste. Tam jsou ložiska jinačí a... Uh-huh. Máš takový mini bazárek takový tady. Uh-huh. Mám celé auto tady v regálu. Už to, no. Je to? Už se na to pojádám auto. Už se na to podívat. Tak to je ono. To je ono. To je ono. Tady, tady to pohodě. Tady to pohodě. Vždycky, jak se opíráš někde, musí stát tak, víš? Aha, je to zarážka na patu. Jo, to je zara... Aha, já jsem si říkal, proč to tam je. A to je příplatka vybava BMW, ne? Jo, jo, přesně tak. Pozovací. To jak stojíš na benzínce, tak ať to, ať máš... To byla plážová kára? To byla... Ale kůže za příplatek, kamo. Kamo, víš, jaký je odboj od ty sedačky, když jsou v takém stavu? Fakt? Kamo, oni ti utrhnou ruce za to. Co? Fakt? Ukaž, ukaž. No tak to jo, to berem, no. Já? To je jako, no o tom žádná. No. Ej, počkej, to máš šíbr? No jasné. A yes. Funguje? No, jde. Tak, takhle tak jde do půlky a nahoru jde. Ale já si myslím, že když se v tom trošku pohrabeš, tak ho otevřeš normálně. Problém všech, chci to čistek. Ale to zvládneš. Nahoru mojí 36 funguje šíbr. A co tam je, nějaké stavítko? Tam je, vzadu je pořezané pružiny. Pořezané stavítko. Ale kamo, vepředu je ultra low podvozek, nějaký polský. Aha. A kamo, vidíš, jak je to teď? A třeba je tam ještě tolik na zešrobování dolů. Fakt? Jo. Takže můžeš jít pod zemděnk. Vzadu je to jenom pořez, jo? Jo, vzadu je to pořez, ale funguje to. Drží to. Ten lag je úplně hotový. Jo, ten je, no. Ten paštíka. Aha. Jo, hlavně ta kapota byla garážovaná. Hej, to je fakt někde od z toho. Z Itálie. Od slunce. Tak co, otevřem to, co tam je teda? A jako, jede to? Jede to. Chceš to startovat? Jo, tak ještě počkáme, jo. Tak odjít se musí, jo. Co? Startuješ se to klíčkem, že jo? Jo, tak. A je to zamyká. Okay, no to musíš, počkej, mám zajít pro držák? No, tam je teda 2,5, jo? 2,5, no. Bonacar vertikálu. Hej, on to startoval? Ty jsi to startoval, aby... Aha, takže tady jsou na nás prodejní finty, vole. Já jsem s tím přijel, vole. Kamo, nezahřáte. A to je co tady? To je váha vzduchu. A proč? Bez ní to jede líp, kamo. Fakt? Super. Fakt, protože když nemáš zapenovou vzduchu, tak to hlásí jednotce, že to neví, kolik to má vzduchu, takže to tam pere všechno nejvíc. Ano. A když to zapneš, tak co se děje? Nic. Jede to, jo? Jede to, jasné. Zásada je, kupujte auta, které nejsou zahřaté. Jako třeba tohle je zahřaté. Proč nesmí mít zahřaté auto jako? Co? Tak studený starý slyšíš, ne? Studený, aha. Já si myslím, že když to zahřeš, tak se všechno uvolní, víš jak? Jo. Třeba jako to víčko. No, třeba. Zašrubovat a nahoru. Olej tam je asi. A jo? Asi? Asi. Co tam je? Co si tam je? No. Kdo ví kde, ale je tam. Ne, asi ne. Je tam. A je důležité, že tam je. Hlavně, že tam je. Kdo má žili, ten jede. Tak. Nic víc není třeba. Dívej se, je tam nový chladič. Je to 2,5, tak to je jasné, aha. To už víme. Dívej se, je tam nový chladič vepředu a ten stejně raž asi, bo to je malinký. Ano, v malovalce. Je tam nová spojka udělána. Jsou tam Kralická? Ne.
normální, zanovní brzdy. Ale víš, že to je 2 litr? No ale byl to 2 litr. Mí to bylo pro ne jako 2,5. Já jsem se do papíru nedíval. No, chápu, no. A tak za ty peníze to chápu asi. No. A ty jsi to chtěl prodávat za kolik nejdřív? Jako úplně? No. No, za 80 jsem to chtěl. Tak ono to má asi zhruba takovou cenu. Má, no. Ale ze staré známosti. No, tak. Že si to ty. Chvilku jsme tam pokecali spolu. Ne, ale... Tvrdě jste o tom jednali, že? My jsme fakt hledali dlouho na netu a pak Mauglo vlastně napsal, že proč se nestavíme podívat na to. Jako za ty peníze je to super, protože Mauglo nám to nabídl vlastně za 65. 65, no. Což si myslím, že je fair cena. My chceme za pade, co? Za pade, no. Počkej, na čem to začneme klepat teďka ještě? Takže ta díra... To je tak dvojka. Ale víš co, jestli chceš, tak já ti donesu nový ten blatník. Za 1000 korun. Ne, tak ale já si myslím, že cajk asi ne. Zvednem to ještě, pomyslím, můžem... nebo je to hodně zhnilé? Není. Ne? Můžem se klidně podívat, jako se, musíš se lehnout na zem, ale ne. Jako nemusíme, asi my ti budeme dvojit. Ale zhledu. Jako klidně to zvednu za prak a na mě to zvedneš. Není to zhnilé, ta díla tady. A stěrači tomu fungujou? Jo, fungují. Dobré, tak pojďme to zkusit nastartovat ještě. Tak nastartuje to Hane, ne? Protože a ty plasty kolem volantu asi nebudeš mít, co? Ty asi to najdu nahoře někde. Jo? Asi to bylo super. Takže já bych chtěl, ten intro vypadá jako... A klíče jsou kde? Žak, hezky. Zaplavání? Jak nové? Počkej, není to po doktorovi? Ne. Ne? Ne, ne. Tak po doktorce. Asi. Ne, dobře. Ale normálně to jde jako... Jednotka udělaná. Jo, je to naladěné? Jo, jo. A co tam je udělané? Taky vanklovský zvuk. Vanklovský. Je tam, počkej, odpoj tu váhu. Fakt to jde. To jsou nějaké prodejní finty tady. No, dobré. Je tam udělané, že ti to praská. Je tam posunutý omezovač. A Pop and Banks tam je. Dobré. To udělal Erik. Počkej, to si natočil. To auto je zahřáté, my nejsme hovada, jo? Jenom ať víte. A když jedeš a máš jak kdyby třeba trojku zařazenou a roztočíš to třeba od 2,9 do 3,5 a pustíš plyn, ale musíš dát jako dlážku, jo? A pustíš plyn, tak kamo, tak 3200 ti to kamo ujebe dekel. Fakt, to je praskné akci. A radio? Radio si vytáhnu, kamo. Co? Za ty peníze? Kamo, to nebylo na domluvě. To jsem vytáhl ze svého druhého auta, kamo. A ty plastiky kolem toho volantu bys nám mohl sehnat? Jo. Tak jo. Tak co, vemem to? Nebo to ještě projedem? Nebudem to projíždět? Asi ne. Ne, já jsem si, tak jestli to není zhnilé, to ti budem věřit. Kamo, tak mám zajít pro ten? Asi pro ten zvedak? Ne. Svítí ABS, to má svítí? Však ABS, to, jak to nesvítí, jak to není drifťák. Tak to má svítit. Motor nesvítí? To je chyba, kamo. To je chyba, to musí taky. Jsem vytal žárovku, víš jak. No, ten trakem ještě. Je tam dal benzínu? Já bych to nebral, to fakt málo svítí. Dobré. Tam svítí málo kontrolek, to je špatně, kamo. Tak berem to? No jo. Tak jo, tak mi to vezmeme u Glisku. Tak berete to. Tak jo. A jaký dárky k tomu ještě budou? A co bys chtěl? Nálepky máš v tom v kaštíku. Ty plastiky a třeba kdyby si chtěl ještě něco, tak by to bylo fajn. A nemáš třeba zadní tapce ve vzoru tady těch straček? Tak to nemám, kamo. Já si myslím, že tím pádem můžeme odstartovat projekt 36. Takže jdeme Mauglo obrat ještě o co nejvíc dílu, jdeme mu dát peníze a vyrážíme domů. Tak jsem rád, že jsem vám poskytl toto auto na váš projekt. My doufáme, že bude dobrá, že bude dobře sloužit. Takže a já se přijdu podívat, až jeden z vás vyhraje tohle auto, tak je to po Mauglovi. Jak dlouho jsi ho měl? 2 měsíce. A proč jsi ho koupil vlastně? No, protože začala zima. Ale kamo, hlavně to prodám, bo můj pes v tom má strach, kamo. Já, když někam jedu a posadím ho tam, kamo, a ty se směješ, tak on se kamo třepe jak cíp. Jenom v tomhle autě? Jenom v tomhle autě, kamo. Fakt? No, kamo, nejdem. Ale třepe se nahoru to auto asi to pes. Ne. On fakt tam nechce být, kamo. OK, tak jdem pohledat ještě nějaké díly. Jo. A vyrážíme domů. Mochu, to jede dobře, co mám to říkat, že to jede, no.
Takže první pocity dobré, jo? Jo. Na prvních metrech. Na prvních dvou metrech. Spojička zabírá úplně suprově, to jsem rád, že nemusím robit. Říkám, že spojka je dělána. Jo, jo. Nějak extrémně, ne? Ne. A řízení je tež jako pohodička. A my jsme to ještě nechali náhodou. Zase. Zase. Je to dobré. Je to dobře? Hmm. A Niga to chce na daily. Já chci 36 zase nějakou. Cože? Jako, jenom abyste chápali, tak 2,5 v kupečku si myslím, že jako reálně fakt 80 plus něco takového. Ano. Což jsem Mauglovi mega vděčný, že nám pomohl tenhle projekt uskutečnit o pár tisíc levněji. Já jsem říkal, že za to ty peníze, které jsme ušetřili, dáme do toho auta. Protože já si reálně myslím, že ten projekt vyjde, jako strop máme třeba 250 000 a to si myslím, že tam dostaneme úplně jako bez problému. I pod tím světlem vypadá ten lak trošku hůř ještě, že? To jo, no. To asi není, počkej, to možná zmrzla, ne, není? To už, to je totiž příprava na folii už. Jo. A já si myslím, že spousta věcí se ukáže i na světle, ale to si ukážeme až v dalším díle. Protože tenhle díl je u konce, jenom si ti to líbilo. Pokud chceš, můžeš se zapojit do celé soutěže i ty. Veškeré informace budou u nás na webu nebo na blogu Race Shop. Takže pokud tě zajímají úplně všechny pravidla téhle soutěže, kterou jsme udělali tak, aby se do ní mohl zapojit opravdu každý, tak je najdeš tam. A tohle video je teda u konce, my se vidíme u druhého dílu. Napiš nám, co říkáš na tenhle projekt, protože my se na něho sami strašně moc těšíme. Takže měj se hezky a zatím čau.